Europoslankyně Jana Bobošíková ve čtvrtek 18. září vystoupila na konferenci Czech Top 100, konané u příležitosti ocenění nejvýznamnějších firm Pardubického kraje v CZ Loko v České Třebové. Podnikateli jsem informovala o tom, že Evropskou unii čekají hospodářské potíže, ekonomika bude klesat investiční aktivita, dále také se dá očekávat pokles exportu a bohužel také růst nezaměstnanosti. Europoslankyně také uvedla, že v nejbližší době bude Evropský parlament projednávat legislativu týkající se telekomunikací a veřejných zakázek v oblasti obrany. Za velmi nebezpečný a pro průmysl drahý označila Jana Bobošíková chystaný klimatický balíček, který požaduje po členských státech Evropské unie, aby do roku 2020 snížili o 20% emise CO2 a navýšili podíl energie z obnovitelných zdrojů. Informovala rovněž o možnostech podnikání za unijní peníze v rozvojových zemích. Zajímavou příležitostí pro české podnikatele mohou být tzv. Evropské rozvojové fondy. Jde o miliardy eur, které jsou k využití proto, aby se zvelebovaly země tzv. Třetího světa. Ráda bych zmínila Evropský rozvojový fond, ve kterém je v tuto chvíli 23 miliard eur a tyto peníze mají sloužit na zvelebení zemí Asie a Afriky a dále také fond pro vztahy s evropskými zeměmi, které nejsou v Evropské unii. V tomto fondu je v tuto chvíli 12 miliard eur a tyto peníze jsou určeny na rozvoj Ruska a ostatních 17 evropských zemí, které nejsou členy Evropské unie.